vítejte na tiskové konferenci s představením podoby úhradové vyhlášky pro rok 2016. Vítám mezi náma ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka. Dobrý den. Dobrý den. A náměstka ministra zdravotnictví pro zdravotní pojištění Toma Filipa. Dobrý den. Dobrý den. Prosím pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem rád, že můžeme představit úvodní verzi úhradové vyhlášky pro rok 2016, která jde do připomínkového řízení. Podotýkám, že je to zatím návrh, že jsme samozřejmě připraveni reagovat na připomínky všech partnerů, ke kterým se tento návrh dostane, eventuálně učinit některé změny, pokud pro to budou závažné argumenty. Dovolte mi možná nejprve obecně. My jsme si vědomi toho, že ať uděláme úhradovou vyhlášku jakkoliv, tak pro většinu to bude vždycky špatně, protože dostávají málo. To znamená, ať uděláme jakékoliv navýšení, vždycky se ozvou skupiny poskytovatelů zdravotní péče, že měli dostat víc a že to nestačí. Takže s tímto jsme nějakým způsobem smířeni. Přesto si myslíme, že tato vyhláška je prorůstová, je pozitivní, protože podporuje některé tendence, které si myslíme, že jsou správné. A je třeba říct, že díky ekonomickému růstu, který nastartovala tato vláda, tak můžeme počítat s poměrně výrazným nárůstem. Částečným tím posílením příjmu bude i navýšení plateb za státní pojištěnce, takže byť někteří kolegové si budou stěžovat, že je to stále malý růst, tak každý u každého segmentu je to nějaký růst a myslím si, že je to velmi dobrá zpráva pro české zdravotnictví. Já dřív než předám slovo panu náměstku Filipovi, který vás seznámí detailně s jednotlivými oblastmi, kategorií, s technikou té úhradové vyhlášky, tak si dovolím několik poznámek k některým konkrétním tématům. Za prvé navazujeme tím i na včerejší jednání u pana premiéra Sobotky se zástupci odborů, kde se tedy dohodlo 5% navýšení platových tarifů. Úhradová vyhláška počítá se zdroji pro toto navýšení pro lůžkovou péči. Další podle mě velmi pozitivní krok je vyřazení všech screeningů i péči osoby v ochranné léčbě z jakýchkoliv regulací, protože si myslíme, že je to trochu protisměrné. Na straně jedné chceme podporovat screeningy a na straně jedné druhé tady byla regulace těch, kteří je poskytovali. Další velmi zásadní věc je, že se do úhradové vyhlášky dostává možnost pro zdravotní pojišťovny podpořit u praktických lékařů účast na lékařské pohotovostní službě. Víme, že je to velké, velmi palčivé téma v mnoha regionech, že úplně ty represivní cesty nemají příliš velký efekt, proto jsme se rozhodli tou cestou pozitivní, to znamená ti, kteří se budou chovat takto vstřícně, tak veřejné zdravotní pojištění se bude chovat vstřícně k ním. Já potom možná ještě po detailním tedy seznámení s tím návrhem od pana náměstka Filipa dodám pár konkrétních ještě věcí, ale teď bych předal slovo jemu. Prosím, pane náměstku. Tak ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Tak k úhradové vyhlášce. Poprosím další slide. Hlavním principem úhradové vyhlášky pro letošní rok, nebo při tvorbě jsme vycházeli z hlavního principu, a to je, aby byla vyrovnaná bilance systému. To znamená, abychom si ty výdaje nepřepálili a nedošlo k tomu, že by docházelo k zadlužování pojišťoven. Navýšení prostředků pro nebo na platy zdravotníků, jak už říkal pan ministr, bylo další takovou prioritou, kterou jsme považovali za důležitou zajistit. A domníváme se, že jsme ji zajistili tím, že lůžková zařízení dostanou 2,5% navýšení proti roku 2015 a tím by to mělo být přiměřeně pokryto. Další takovou změnou, která ovšem není vyloženě změna v úhradové vyhlášce, ale ve vyhlášce o seznamu výkonů, tak je navýšení ceny práce pro ambulantní specialisty, nebo respektive ambulantní specialisty a další zdravotníky v ambulantní sféře.
Na dalším slajdu vidíte, jsme znázornili, kde všude v dohadovacím řízení došlo k dohodě. Vidíte, že to je laboratorní komplement, ambulantní gynekologové, zdravotnická dopravní služba a zdravotnická záchranná služba. A k parciálním částečným dohodám pak došlo u hemodialýzy a praktických lékařů pro děti a dorost. To znamená, že tyto segmenty jsme vlastně do úhradové vyhlášky překlopili tak, jak byla dohoda v rámci dohodovacího řízení uskutečněna. No a nyní už k těm změnám, které jsou v těch segmentech, kde nedošlo k dohodě. V akutní lůžkové péči máme úhradu formou případového paušálu. Zde jsme se rozhodli po tom, jak minulý rok bylo to nastaveno na 96% vykonané práce, takže pro letošní rok budeme cestou 98% vykonané práce, měřeno tedy pomocí DRG, s tím, že paušál bude 2,5% proti roku 2015, tak jak jsem říkal již předtím, a budou zrušeny koeficienty přechodu pacientů. Poskytovateli, který udělá víc jak 104% práce, měřeno DRG, systémem, bude uhrazeno 85% této práce nad 104 do 120% case mixu roku 2015. To je taky velmi, bych řekl, vstřícné, nebo je to krok, který hodně pomůže zdravotnickým zařízením, u kterých je ta produkce velká, výrazná a kde se jim třeba nepodaří meziročně prostě jet v tom pásmu 98 až 100%, tak tam prostě bude šance si na ty peníze sáhnout u těch pacientů, které udělají navíc. Samozřejmě, že abychom zabránili nějakému účelovému jednání, tak jsme museli do té úhradové vyhlášky dát takové regulační mechanismy, které zabrání nějakému účelovému překládání nebo účelovému propouštění a přijímání pacientů, tak, aby ti pacienti se nestali nějakou hloubkou ekonomickou v rámci toho systému. Úhrada vyčleněná z úhrady formou případového paušálu, která bude bez limitu, tak to jsou porody, péče o HIV pacienty a péče o novorozence, kde se domníváme, že to zdravotnické zařízení nemá moc smysl regulovat, protože prostě porodů je takové množství, jaký je, a to zdravotnické zařízení, které bude dobré nebo které bude kvalitní, tak tam se ty maminky budou nějakým způsobem kumulovat a není důvod, jak si bránit tomu, aby pojišťovna tyto služby uhradila. Individuálně smluvně sjednaná složka úhrady, což jsou tzv. Balíčky, tady jsme rozšířili, nebo ten návrh rozšiřuje to množství těch balíčků ještě o transplantace, kapilární implantáty, totální endoprotézy a katarakty. Ochrannou léčbu v psychiatrii jsme vyjmuli z regulace, což opět považujeme za takový vstřícný krok vůči tomuto segmentu a domníváme se, že to může pomoci, zvláště po těch událostech z minulých let, aby ta péče se ještě zkvalitnila. V následné péči tam počítáme s tím, že opět bude 2,5% nárůst paušální sazby za jeden lůžko den, s tím, že paušální sazba v roce 2016 musí být vyšší než nově stanovené minimum. Tím chceme říct to, že vlastně každý, kdo vykoná stejné množství práce, to znamená ošetří stejné množství pacientů a bude mít vykázané stejné množství lůžko dnů, musí dostat více zaplaceno než v roce 2015, minimálně o té 2,5%. U hospiců jsme šli na hodnotu bodu, nebo navrhujeme hodnotu bodu 1,02 halíře. U praktických lékařů, tam jak už pan ministr se zmínil, se snažíme je stimulovat k tomu, aby vlastně více se starali o pacienty ve smyslu preventivních prohlídek, screeningů a aby se samozřejmě zapojili i do služeb, pohotovostních služeb, s tím, že ta pohotovostní služba, pokud vykáží aspoň 10 služeb za rok, bude ohodnocena ve výši zhruba 30 tisíc jednorázovou platbou. Další změny jsou v segmentu stomatologů, kde bude nárůst úhrad ve výši 2%.
A ty úhrady budou, protože stomatologové jsou placení podle ceníku, jsou trošku jinak uhrazeni než ostatní zdravotnické služby, tak to navýšení bude směřováno hlavně do anestezií a do plomb, nebo do amalgámových plomb, navýšení úhrady za amalgámové plomby nebo ošetření kazu, což opět považujeme za jako vhodný krok, protože v minulých letech kolem toho bylo spoustu diskuzí a myslíme si, že by to mohlo pomoci v tom segmentu trošku srovnat ty úhrady. Ambulantní specialisté, fyzioterapeuti a zdravotní sestry. Zde, jak už jsem na začátku říkal, v seznamu výkonů bude navýšena hodnota práce, s tím, že ovšem samozřejmě celkový limit na tu úhradu bude zvýšen jenom mírně. To je asi všechno v tuto chvíli, co můžu uvést jako takové zvláštnosti, nebo zvláštnosti takové novoty v této úhradové vyhlášce. Jinak jsme se snažili, aby úhradová vyhláška nebyla nějak zásadně jiná proti úhradovým vyhláškám z minulých let, protože samozřejmě víme, že je to poměrně složitá materie, kde je spousta vzorců a že je lepší, když se drží určitá kontinuita tak, aby ti zdravotníci tomu dobře rozuměli a zbytečně jsme každý rok jaksi změnama příliš výraznýma jaksi nemátli nebo nestěžovali jim orientaci v tomto dokumentu. Já bych ještě uvedl jednu poznámku k tomu. Ta situace i pro nás je poněkud složitější než v předchozích období. Vlivem poslaneckého návrhu k zákonu 48 se poměrně výrazně zkrátily lhůty pro tvorbu úhradové vyhlášky. V minulých mnoha letech musela být vydána do 30.12. toho daného kalendářního roku pro příští kalendářní rok. My to teď máme do 30.10. Na straně jedné je to svým způsobem pozitivní pro zdravotnická zařízení, že mohou předstihu plánovat. Na straně druhé samozřejmě se posouváme v tom, že máme méně aktuální prognózy, řekněme, ekonomické situace pro ten příští kalendářní rok. A samozřejmě i ty jednotlivé skupiny mají méně času pro eventuální dohody a jednání. Takže je to samozřejmě na obou miskách vah, to přineslo nebo vzalo něco. Pro nás to znamená, že ten čas se nám velmi výrazně zkrátil a že hned po prázdninách se muselo velmi intenzivně na těch věcech pracovat a teď toho času příliš pro další diskuze už není, protože do 30.10. to musí být ve sbírce. Děkuji pane ministře a nyní dotaz. Jsou nějaké dotazy? Pane ministře, stomatologové požadovali přece jenom trošku větší nárůst. Myslíte si, že tento nárůst přijde, nebo tam budou ještě nějaká jednání prostor pro úpravy? Tak já bych řekl, že kromě těch, kteří uzavřeli tu dohodu v rámci dohadovacího řízení, tak úplně všichni požadovali větší úhrady. Úplně všichni mají mít pocit, že několik procent nestačí, že ideálně by bylo několik desítek procent, ale prostě ty zdroje v systému veřejného zdravotního pojištění jsou omezeny. Tak, jak jsem říkal na začátku, toto je návrh, který jde do připomínkového řízení. My budeme velmi pozorně, myslím si, s maximální mírou porozumění pro ty argumenty se snažit jakékoliv další připomínky, které budou vyargumentovány a které řekněme, nerozloží celý ten systém nějakým způsobem se snažit akceptovat, bude-li to možné. Myslíme si, že i ve vztahu ke stomatologům se domníváme, že tam je třeba mnohé napravovat z té minulosti, ale asi 10% navýšení úplně reálné není, ale budeme dále jednat určitě. Děkuji, další dotaz, prosím. Vždycky, nejde. Jirata Vávrová, Český rozhlas, mě by zajímalo, jestli ministerstvo nezvažovalo vlastně vytvořit úhradovou vyhlášku na další roky, tak aby měla dlouhodobější předpověď, protože ředitelé nemocnic říkají, že kdyby měla delší platnost, tak by se mohly lépe ekonomicky připravit na ty jednotlivé momenty. Tak ono samozřejmě je dobré mít nějaký systém na několik let z hlediska těch základních mantinelů, těch základních rysů. Tak jak pan náměstek tady uvedl, my jsme se o to snažili, to znamená ten systém uhrad v letošní úhradové vyhlášce
je svým způsobem podobný tomu, co jsme vytvořili v tom loňském roce. To znamená, u lůžkové péče je tam zase paušál, zase vychází obdobně z obdobného referenčního období, spíše se to zjednodušilo. Já si zase na straně druhé prostě neumím úplně představit, když je tady situace, že ti poskytovatelé se většinově nejsou schopni s pojišťovnami domluvit na konkrétních číslech, že bychom, když velmi obtížně odhadujeme, jak se budou ekonomické možnosti systému vyvíjet pro příští rok, kolik tedy ten systém může dát těm poskytovatelům, že bychom odhadovali pětiletku. To jako opravdu asi moc ne. Čili spíše to vidím v tom, že se snažíme nastavit stabilní úhradové mechanismy, stabilní principy, tak aby se, řekněme, pro ty jednotlivé roky jenom lehce měnila ta čísla a neměnil se ten systém. Zcela zásadní věc samozřejmě pro nás bude v okamžiku, kdy dokončíme projekt DRG Restart, který teď je, řekněme, v nějaké své první třetině, pak ten systém nebude muset být postaven na paušálních číslech historických, které mají spoustu negativ, ale prostě jiná nemáme a bude možno s tím pracovat dlouhodobě. Ale myslím si, že ten rok je dostatečně dlouhá doba, my si mnozí pamatujeme doby, kdy to bylo na půl roku, kdy se určovalo, ale příliš delší čas, kde by byly přesně nastavené i ta čísla, asi neumíme. Státní rozpočet se také dělá na období jednoho roku. Děkuji, no, napřed tam byl, myslím, pan. Já bych se chtěl zeptat k tomu dalšímu opatření snížení kapitační platby praktikům za těch 15%. Mohl byste nějak vysvětlit, vycházelo to z nějaký analýzy nebo co je ideou této regulace, nebo tam podle mě to tam zavání takovým formalismem trošičku. Tak jestli tady můžu k tomuhle tomu, to určitě není formální krok, to je krok, který je, bych řekl, prodiskutovaný s pojišťovnama, tedy s plátcema a na půdě ministerstva celkem zevrubně. Jestli se podíváte, ty kroky jsou jako spolu provázané. My prostě se snažíme podporovat screeningy, preventivní prohlídky a když si uděláme analýzu, tak zjistíme, že prostě je nemalá část praktických lékařů, která ve svém kmeni, tím, že je placená vlastně takovým jakoby paušálem kapitací, tak má pacienty, které třeba několik let neviděla. A to, že je několik let neviděla, to nejspíš znamená, že je asi ten pacient neměl pocit, že by potřeboval ke svému lékaři, ale nemusí to nutně znamenat, že ten pacient je zdravý. I takový pacient by měl mít nějakou preventivní prohlídku, nějaké základní prostě přešetření svého zdravotního stavu, aby nedošlo k tomu, že prostě aniž by to on věděl, prostě docházelo k nějakému třeba závažnému onemocnění. Čili tyto dva kroky jsou provázané, my se snažíme, aby prostě praktický lékař svůj kmen znal a aby vlastně pečoval i o to, že preventivně ho vyšetřuje a nějakým způsobem zajišťuje tu péči dlouhodobě i o pacienty, kteří se třeba v tu chvíli jeví zdraví. Já možná doplním pana náměstka, souvisí to s tím, že my považujeme ten segment praktických lékařů za nesmírně důležitý segment té péče. A souvisí to i s tím, že se tam snažíme přidávat do té výkonové části, to znamená, když ten lékař bude léčit, když ten lékař bude vyšetřovat, starat se o toho pacienta. Chtěli bychom více platit za péči a méně platit za to, že má někoho v kartotéce, koho mnoho let neviděl. Děkuji, prosím, ten dotaz. Bezděkuji vám, nepotřebuji, já mám dotaz ohledně úhrad ambulantním specialistům. My jsme tady minulý čtvrtek vyslechli z úst pana ministra, že má dojít k 10% navýšení práce lékařů ceny. Dnes mi přišel e-mail od předsedy Sdružení ambulantních lékařů, že pokud bude ta vyhláška vydána v této podobě, tak pro ně to bude znamenat nárůst práce nula. Protože vlastně díky těm koeficientům a pokrácením úrovného hodnocení vlastně nedostanou nic. Takže mě by zajímal názor vysvětlení pana ministra a pana Kodivka. Tak já bych neřekl, že to bude nula. Já jsem férově říkal už při tom, když jsme to ohlašovali, že to nemůžeme prostě jednorázově zaplatit skokově v jednom roce, že to bude rozloženo. Stanovisko ambulantních specialistů se příliš neliší od stanovisek
všech jiných skupin, které měly nedohodu, to znamená, do doby, kdy ta vyhláška není úplně uzavřena, tak se snaží maximálně vybojovat si maximální navýšení pro ten příští rok a my předpokládáme, že se určitě ještě i se segmentem ambulantních specialistů na toto téma setkáme a věřím, že dojdeme k nějakému konsenzu. Pardon, ale můžu se jenom zeptat, jestli tato stávající podoba té úhradové vyhlášky vlastně vylučuje ten váš slib 10% navýšení, který jsme si tady vyslechli. Už jsem odpověděl, děkuji. Prosím. Adela Šimanová, já bych chtěla se možná ještě doptat na tuhle věc, pokud tady máme, že seznam zdravotních výrobů vykonuje cena práce o 10%. Zároveň, že úhrada ona unikátního pojištěnce je navýšena o 1%, nevím, proti roku asi 2013 spíš, než proti roku 2014, jak to tak bývalo. Tak jaký to jakoby udělá opravdu ten nárůst, jaký bude ten vliv vlastně těchto dvou faktorů, navýšení ceny práce o 10% a limitu o 1%, pokud můžeme říct třeba u jednotlivých, asi se to bude u jednotlivých ambulantních specialistů třeba ležit podle jejich odbornosti a tak. A pak jsem měla ještě jeden dotaz, jestli byste mohli říct, jakými příjmy počítáte. Tak my jsme toto opatření jsme projednávali s panem prezidentem Kupkem a došli jsme k určitému konsenzu a ten byl právě daný tím, že bude navýšení ceny práce, to znamená, že ti lékaři uvidí, že si té práce ceníme. Na druhou stranu tento segment vlastně nebyl řádně nebo nebyl dobře limitován, čili dohodli jsme se, že jaksi je pro ten segment snesitelné, že tam budou limity. Samozřejmě jsme otevření k jednání, navrhli jsme do úhradové vyhlášky ten 1% růst, ale je možné, že po debatách v rámci připomínkového řízení nebo po připomínkách znesených v připomínkovém řízení dojde ještě k úpravám. Toto je opravdu jenom návrh. A je potřeba si uvědomit, že mnoho segmentů je nelimitovaných, jo? Jenom část segmentů je limitovaná, ale dětští lékaři, praktičtí lékaři a mnoho jiných, záchranka a další, nejsou limitováni. To znamená, že tam toto vůbec neplatí. Tam prostě kolik udělají a jejich cena práce bude zvednuta o 10%. A v některých jiných segmentech samozřejmě limitace je a my se můžeme bavit o výši té limitace. Ale jak vidíte, všechny ty segmenty se pohybují v rámci prostě jednoho, dvou a půl procenta maximálně. A my si musíme furt uvědomovat, že základem té úhradové vyhlášky je to, aby ten systém byl stabilní, nerozkolísaný. To znamená, že ta úplně první premisa, z který vycházíme a kterou jsem já i jako na tom začátku v tom úvodu říkal, je udržet vyrovnanou bilanci. Jo? A zvlášť protože je prorůstový rok, to znamená, ta vyrovnaná bilance je prostě opravdu jedním jako podmínkou sine qua non. Segment ambulantních specialistů jako celé očekáváte, že vám jako, nebo že pojišťovna v nákladech jako celé poroste o 1% proti roku 2013. Myslím si, že poroste víc, protože tam jsou nelimitované části, čili poroste podle mě víc. To se takhle špatně bude. A ty příjmy se půjdete. Pardon? Jestli to můžete ještě říct, jakými příjmy ta hromadová vyhláška počítá, protože jste mluvili o tom, že to rovnou se ještě můžou měnit, tak abychom potom si to byli schopni. Celkové příjmy před přerozdělením do fondů nebo před přidělením do fondů jsou 258 miliard. Prosím, ještě nějaký další dotaz? Dotazy jsme vyčerpali, děkujeme vám za účast na dnešní tiskové konferenci, těšíme se na shledanou.